nebo rum, radši rum. A musíme to rozpívat, jsem teďka vás zase jiné a pak teprve nebo rum, nebo rum. Kapky, tak uděláme kapky. Já nevím, to obežil jsem nekam věc, tak...
Tetičko, tetičko, dejte vajíčko, nedáte li malo, ani dejte aspoň bílé, slepička vám za neslíže, nebo rum, radši rum. Tetičko, my vyháníme z výbuchy, je dobře, že jsi vylezl. Tak já si Srdíčku, tetičko, dejte vajíčko, nedáte-li malo, ani dejte aspoň bílé, slepička vám snese jiné, nebo rum, radši rum. Hej, čau. Hele, rumu máme dost, se můžeš i s náma napít. Ne, to nechci, děkuju. Ne, chceš fakt to? To je jádra. To je pod jazyk jenom. To bude rodiny, jo. Dejte aspoň víc, slepička vám za to se sejí. Nebo rum, radši rum. On jsme ho dostali. Ale to nevadí, já nemám přidat. Ne, ne, ne. Ty peníze nechce, my jsme dostali od bráchy. Jo. No, nebo člověk rád teda tohle oranže. No jo, no ale rum, tak vám ho koupit. No, to no, no, víš, že je. Tak vám. Dejte vajíčko, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bíle, slepička vám se zase stejně, nebo rum, radši rum. A vy jste nechodili od čtvrtka, ale? Pekáš chodíme, jo. Já jsem tady byla vajíčka, takže... Dáte-li malované, dejte aspoň bílé, slepička vám za to se sejde, nebo rum, radši rum. Už se synchronizuje. Vezme, už strádu, já už to mám umět. A konečně rum! Co? Je konečně rum! Ne, poprvý rum, víš? No, no, víte, nemá nikdo v pracivu. Kdybych měla celou flašku, tak vám vítám. Kdybych měla celou flašku. Ale jsou děti tudy léčí. Trochu vody by nezrůst. Jo. Dáme pokusy, ne? Ještě tam není těsnění, máš to vrát. Sama doma? Starou bábu mlátit. Ne, jedeme mlátit. Až pondělí. Jdeme zlejt. Kde je Tonda? Tonda, ten je tam někde na to. Ok, natož nám paňáka, ne babko. To jo. Tričku, tetičko, dejte majíčko. Teď to dej.
který ty tam si zase soudu. Já jdu byl a teď já nech to sluš. My jsme jeho vyští, víš, my jsme plát. Ne, my vyhádíme zlý duchy, tak jsme byli rádi, že jsi vylezla. Pravda mi se. To nám to chybí, jo? Tak já vždycky mám džabí, ale moc vás nepůjde. Máme to ještě moc. Srdíčko, tetičko, dejte vajíčko, nedáte-li malované, dejte aspoň bílé, slepička za to se sejde, nebo rum, radši rum. To už vám dát nemůžu, kluci, to tady už bych vás dát. Máme rok, to mi prázdní. My chceme právě dobrou. Jedině slivovičku vám můžu. Kvůli tady my jsme... Ona se to nerýmuje do toho, nebo slivovičku. Na slivovici se dá to nerýmuje. A ovci nedělá? Čau? Ne, ne. Ne. Nebo beránka. Mazanec, mazanec. Beránka peče. Můj Bukový. Máma rozbila, vole. A co to říká, mamka? Pro pána Krista. No. Pro mě u Tondy, aby se to bylo už. Já musím klátat rovnou, protože kdyby náhodou se mi nepotkala, jak leží po cestě, tak nám všichni by jim dala prašku. No. Tak pojďte se mnou. Ne, už jsme tam byli. Hele, Honzo, ale když máš něco udělat, tak ty dorací podmínky jsou rok, a když máš vyrobit přektačky, vole, pro starý vládečné, vole, tak to je vyrobit jako kolik. A do komšky, já máme rozdělovat peníze a vajíčka. Slepička vám za to se sejde, nebo rum, radši rum. A když nemáš to, můžeš si to nikdo taky na cihle, to nikdo taky na cihle, víš? Jo, má fištrón, ale. Má fištrón, ale. Ty, tak ale, pojď, jenom si s námi dáš tam, protože já pojedu. Ne. Já, co myslím, bych dělat? Pijem to, ne? Co jsi asi chtěl dělat? Pojď si já, paňák, já, Tondo. Já dám pivo, pojedu. A tak cigáro spolu. Cigáro si dám. To už ne, veď už otevíraj v hospodě, musíme ještě dostat do věk. Co to úspěšně? To tě probudil, viď? Ty vole, já psal vlasy, vole. Vždyť tu byla věra, všechno víme, vole. Kamaráde. Víš, kdo, tetičko, dejte
vajíčko, nedáte-li malované, dejte aspoň bílé, slepička vám za to se sejde. Nebo rum, radši rum. Bordel, nebo proč nás tam nepustí? Tři, čtyři, vajíčko, tetičko, dejte vajíčko, nedáte-li malované, dejte aspoň bílé, slepička vám za to se sejde. Nebo rum, nebo rum. Dejte vajíčko, nedáte-li malované, dejte aspoň bílé, slepička vám za to se sejde. Nebo rum, radši rum. A víš co, my vyháníme tím řechtáním zlý ruch a jsme rádi, že jsi vylez. A tak, ale já jen zjel nemám než batonku doma. Vajíčko, tetičko, dejte vajíčko, nedáte-li malované, dejte aspoň bílé, slepička vám za to snese je, nebo rum, radši rum. Dejte vajíčko, nedáte-li malované, dejte aspoň bílé, slepička vám za to snese jiné, nebo rum, radši rum. Hele, a přijď, Martino, do hospody, máme plechovku, máme plechovku vepřovýho a teď jsme dostali kuřátko u Josefa. Tak. Jsme tady sebrali významné úlovky. Kaže, podívej, ale jsme dostali kuřátko. Hezky, to už je pečený. Ale. To už je pečený, chleba, plechovku. Chleba k tomu, dnešní jo? Koleda byla velmi úspěšná. Dejte vajíčko, nedáte-li malované, dejte aspoň bílé, slepička vám za to snese jiné. Nebo rum, radši rum. Ten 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 ten
Já nevím, jaká je to. Jsi přes vás své sami nějaký lidi, ale co? Ale máš miláčka, máš miláčka. Kde? Kousek gumy, aby se neposral. No, měli zkoší, no. To by se mě vyplatilo malý. Ukrádaj ty mladý, tak jo, zvládám ukrát to kuře. A to kuře nemáme, co jsme si vykolenovali. Víte, pár. Strýško, tečičko, nechte vajíčko, nedáhle malo hlavy, dejte aspoň bíle, slepička vám za to se sejde. Nebo rum, radši rum. A já bych si dal to přivečelo. Že půjde za Ačkou po sebe. No, já vám říkám, že můžeš ještě dva roky chodit za ty mladší a... Rok za mladší a pak bude chodit za starší. Hele, co chcete? Já si stovku. Já mám kapsu. Co chce? To bude tam, kde tam. Jozio, přijdeš o vajíčko, kde jsi? A malovaný. Já se zajdem k tomu Jirkovi strádu, tam jsme... A jde se do hospody. Já vám za to se sejdiví. Nebo pivo, rum, a nebo rum. Radši rum. A finisco. Ještě náročnější nebo stopu. Jak je pejt? Pík si ho, hele, bodák si pík doprostřed. Tam bylo tohleto řezní kolečka, když si udělal tohleto. To nevím, asi to druhou. To jde najít, nebo kde jí bude. Pekaš si jo?